Takže hoši, já jsem velice rád, že jsme se poznali. Je to otázka prostě doopravdy takového setkání generací, skoro bych řekl. A já, když jsem sem přijel, tak já jsem doopravdy měl trošičku obavy, jak navážeme komunikaci, protože já se přiznám, že s vaší věkovou kategorií už jsem se nebavil pár desítek let. Lépe řečeno tak, abychom byli týden pohromadě a začali si o něčem povídat, co by mělo smysl, co by nám mohlo pomoct. A jak jste to viděli vy, jaký byly vaše v tom prvním okamžiku pocity, když jste nás uviděli a teďka najednou nás bylo v uvozovkách skoro víc než vás na začátku. Co si myslíš, Zdeňku, jak dovedeš to trošku jako popsat? Já když jsem vlastně přijel a viděl jsem tady tu představu, které vlastně budeme, tak jsem ze začátku neviděl, co si mám myslet. Neviděl jsem, jak to bude fungovat mezi námi, jestli si budeme rozumět a tak. Ale vlastně postupem času jsem zjistil, že si se všemi rozumím a je o čem vlastně si povídat, takže nevznikají žádný bariéry mezi námi. Bariéry, to je slovo. Myslíš, že jsme ty bariéry prolomili hned, nebo až po několika okamžicích, druhý, třetí den? No. A z mojí strany to bylo rozhodně o tom, že já jsem taky z začátku nevěděl, ale měl jsem chuť a takový jako skoro chvílema nadšení to jako objevovat, ten vztah, jako objevování vztahu, způsob, jak mluvit s lidma, kteří jinak přemýšlejí, tak to vždycky bylo, že prostě to mladá generace teenagerů, pak jsou tu lidi středního věku a pak jsou tu, jak bych to řekl... No neboj se, klidně seniori nebo starší, zkus nás nějak uchránit nějakýho... Tak prostě ještě ty starší tak, než dobře, lidi středního věku, no. Tak jsou rozdíly v tyhle kategorie, tři věkové kategorie, jsou rozdíly a ty lidi jinak přemýšlejí a jsou samozřejmě největší rozdíl mezi těma do 20 let a mezi těma, kterým je potom už víc, no, než těch 45. Jako jsem třeba já, že jo, já už mám 40 plus DPH. No, ale je to jenom číslo, já už taky blížím 30 pomalu, ale jistě, já jsem starší účastník kempu. Mě tam zaujala jedna věc, když jsme se setkali poprvé, tak někteří z vás jako samozřejmě byli takový ostražití, ale ty jsi byl jeden z těch, který úplně na rovinu řekl, hele, já mám trošku potíže s komunikací a necítím se úplně dobře v tuto chvíli. To byly ty tvoje první slova. Mě to ohromně oslovilo, že jsi to dokázal jako doopravdy na rovinu vybalit a sdělit vlastně tuto informaci. Už je ti líp? Ještě pořád to není takový, asi jaký to mají ti, co jsou před kamerou, co se pohybují ve veřejných sférách častěji. Ale rozhodně je tam posun velký, je to lepší. Tak to je dobře, to je dobře. No a ty, Zdeňku, ty ses mě tam prostě dostal do takové pozice, když jsem v tom autobuse strčil ruku před tebe a řekl jsem, já tě nepustím dál, pokud mě neodsouhlasíš moment, kdy tu svou sestavu. Teď nevím, jestli to říkám dobře, jak se to jmenuje, ta věc, se kterou si tak hraješ krásně. Jmenuje se to Jojo. Je to s Y. Píše se to s Y, proto jsem zaváhal. Ale ty tvoje úspěchy, které jsou jednoznačné a to, že si dneska večer budeš moct s panem Michalem Žáčkem vlastně udělat tu svou sestavu i s doprovodem hudby, to je přece úžasný, ale víš, v čem jsi mě zaskočil neuvěřitelně? Když jsem ti to nabídl, tak ty jsi prostě ani na tisícinu vteřiny neváhal a prostě si řekl, tak jo, seš v tom životě takhle srovnaný a umíš se takhle rozhodovat i v jiných věcech. Záleží jak pro co. Něco mě více natkne, něco méně. A zrovna to vystupování před lidmi, to mě baví a snažím se vlastně zlepšovat, abych postupem času neměl žádný stres a ani tu trému. A abych si to tak procvičoval, no tak to je. Čím dál tím lepší. To je dar, tomu se musí říct dar, dalo by se říct v podstatě. Ale přesto všechno, jako to není jenom o tom, že někdo vám dává otázky a vy na ně odpovídáte, ale teď máte tu příležitost se zeptat něco mě, tak já jsem to šel teďka na rovinu. Některé věci jsem se vás dotkl hodně, podle mě citlivých věcí, a tak se ptejte.
klidně. Můžu začít. Tak já začnu. Já teda pořádně ani nevím, nebo si to možná nepamatuju, je to moje chyba. Vlastně čemu se věnuješ nebo co děláš za práci, by mě zajímalo. No tak to je jednoduchá odpověď. Já jsem vlastně celý život řídil lidi. Někdy se tomu říká manažer. Ano. A bylo to hodně propojené s obchodem. A tam je takový důležitý moment, že člověk v prvé řadě, když chce být úspěšným obchodníkem a případně řídit nějaký tým, tak musí v té otázce řízení týmu si vždycky uvědomovat, že je příkladem pro ostatní. A to je v životě úplně to nejdůležitější, jako taková ta sebekontrola. Uvědomovat si, hele, oni se na mě koukají a když chci po nich, aby byli takový, tak bych měl být v prvé řadě já takový. To je otázka toho řízení lidí a to si myslím, že se mě podařilo v tom životě, mým manažerským. A pak je to otázka toho obchodování a tam vám musím, hoši, říct, že pokud prodáte sami sebe, tak pak už můžete prodávat cokoliv. Třeba mrkev, nebo auta, nebo hřebínky, to už je jedno. Takže to je moje vlastně taková, to mě provází celým životem tím profesním. A teď ty? Mě to podnikání hodně zajímá, takže já se zajímám o lidi, co se zajímají o podnikání, co o něm něco vědí. A mě by zajímalo, kdy, někdy možná v raném dětství nebo později, kdy jste zjistil, že chcete podnikat. Jo, tak to teďka si musím sám srovnat v hlavě, ale jestliže vemu podnikání, že je věc, kdy člověk se musí postarat sám o sebe, umět se postarat sám o sebe a následně se případně uživit, aspoň sám sebe. Když se do toho dostanou týmy a někdo ostatní, tak je to o to lepší. Tak bych řekl, že ten moment takové té zodpovědnosti a postarat se sám o sebe nastal hodně brzy. To bylo úplně v dětství, kdy mě bylo 8-10 let, kdy se narodili moji bratři, dvojčata a tatínek byl v práci a maminka nevěděla kam dřív a já jsem musel doopravdy se zapojit do činnosti té rodiny a postarat se sám o sebe, protože ta doba takováhle byla. Ale potom, co se týče toho podnikání, tak tam jednoznačně po tom roce, který je nazýván Sametová revoluce 89, když se otevřely ty brány těch příležitostí a možností, které kolem nás tekly proudem, tak tam jsem se rozhodl jako to zkusit a chvilku jsem to podnikání doopravdy dělal, ale neměl jsem štěstí na, dejme tomu, společníky. Tam jsem si uvědomil, že vždycky je lepší být jako sám. To byla moje zkušenost. Aha, děkuji. Takže já vám musím poděkovat, hoši, protože, nebo já vám budu říkat, mladí muži, je to zní líp, je to i v souvislosti s takovou, nevím, jestli jste to četli, existuje spousta knížek o vzdělávání v Baťové době a tam byli mladí muži, mladé ženy a ty příležitosti, které vy máte a vy jste se jich chopili úplně šíleně dobře, podle mě dobře, tak ty jsou před vámi, abyste je zrealizovali, takže já vám k tomu přeji hodně úspěchu. Ať se daří. Děkuju, já děkuji vám za zkušenosti, o kterých jsem se s vámi mohl podělit. Dík, ať se daří. Já také. Děkuji.